a super zápas, no, se šťastným koncem pro nás, tam třetí třetinu jsme hráli výborně, takticky dobře a tři body. Včera vlastně byl v tabulce o jeden bod před vámi, tak ta výhra je možná o to i důležitější. Jo, samozřejmě, dneska jsme potřebovali vyhrát a my jsme se drželi pořád v té první čtyřce a byly to důležitý body dneska. Vy jste tam vlastně na konci druhé třetiny vstřelil důležitý gól na 3-3, tak jak byste ho popsal? Tak já jsem to tam měl podpořit, ale úplně to nebyl můj gól, tam mě to parádně přihrál Žovka a bych to všechno dával slávu jako na něj. Já jsem byl jenom zakončovatel. V 9 zápasech nového roku už jste nazbíral 12 bodů, tak cítíte se v takové nějaké formě velké? A nevím, bych to úplně neřešil. Důležité je, že ten leden, že jsme vyhrávali, že tam sbíráme body a že jsme se posunuli trošku tou tabulkou. No. Teďka je důležité to udržet a mít ten únor stejně dobrý jako ten leden. Zápas vlastně nakonec rozhodl Markus Korkiakovský, který dal 2 góly, 1 nahrávku, tak co byste řekl k jeho výkonu? Jo, tak Markus výborný hráč, výborný střelec, i vidí, mám výborný oči a padá mu to tam, daří se mu, takže jenom dobře pro nás. Teďka máte vlastně za sebou zápasy s Vrchlavým, s Kladnem, s Přerovem, tak je to taková dobrá prověrka na playoff, tady ty těžké utkání. Jo, určitě, tak každý zápas vlastně s těma týmama nahoře i dole, to zase pro nás je každý zápas těžký, musíme do něj naplno, to je jasný, ale s těma lepšíma týmama, tak samozřejmě je to něco těžší a musíme na to jít o to víc. Super, díky moc. Jo, díky. Ať se daří.